Perutín ohnivý je invazivní druh jedovatého dravce, který je rozšířený v Indickém, Tichém a Atlantském oceánu. Dosahuje délky až 38 cm a obvykle na něj narazíte v hloubce do 60 metrů, a to v mělkých vodách u korálových útesů, kde loví malé rybky, korýše, krevety a garnáty. Perutín ohnivý je velice podobný perutínu ďábelskému. Existuje ovšem několik drobných rozdílů, které vám pomohou je rozeznat. Tím nejpatrnějším je počet paprsků na hřbetní a řitní poutvi. Perutín ohnivých má obvykle 11 a 7, zatímco ďábelský 10 a 6. Tento příbuzný ropušnic je aktivní převážně v noci. Za soumraku můžete vidět mračna perutínu, jak stoupají k hladině. Ráno se pak opět stahují pod útesy. Pokud se s perutínem setkáte, buďte ostražití, protože tato ryba vám nikdy neuhne z cesty. Není sice agresivní, ale pokud si ho nevšimnete, může vás bodnout jedovatými ostny, které má na horní a spodní části těla. Jeho jed sice není tak silný, aby zdravého člověka usmrtil, ale zranění je to velice bolestivé. Často se pohybuje přímo u břehu v hloubce několika centimetrů pod hladinou. Nepodceňujte tedy obuv do vody.